Nazdar kundy a debilové. Vítejte u mého prvního, trochu víc propracovaného videa. Dneska si zahrajeme Warzone a pokud se náhodou dostanu k loadoutu, tak budeme hrát zbraně STB556 a Minibug. Chci nahrávat tyhle kvalitnější videa tady na PSku, protože moje rakovinotvorná videa na mobilu. Ahoj lidi. Ahoj lidi. Se kterýma nehodlám mít nic společného, tak s tímhle typem videí už nehodlám pokračovat. Je to skurvený cancer. No, nebudu to nějak zdržovat a asi to můžem zapnout. Tak jo, jdem na to. Kolik dám killů? Já typuju, že 2, protože nejsem rozehraný. Krása. No tak tady ten můj aim, vidíte? Střílí se mi tady krásně. Škoda. Jsem to na ně chtěl trošku zahrát, na debila. Ty vole, škoda. Co se dá dělat? Tak to už mám ty 2 killy. Už můžu klidně chcípnout. Kam si... Nemám vážně dužení, kam bych mohl padnout. To ne. Já střílem. Zkusíme to sem. Tam by nikdo být nemusel, když to vypadá vyluceně. Jestli se na tu Claymoru někdo chytí, dáváte mi odběr, jasný? Ne, si dám prdel. To je aim. Kurva. Precisko. Mortar strike. Čupka jedna. A to je někoho, ale... A dropping. Piče, vole. Tak já jsem taky dobrý. Ne, nech mě bejt. Ne, vem si týko granát, nech mě bejt. Čupko jedna. No ten. Aha, to je ten decoy. Já se decoynu sám. Týpek si asi bere loadout. To není dobrý. Nemohl zkusit vypráskat. Pojď ty čupko! Let's go! Haha. Tu. Target down. Marching the rest of them.
UAV active. Enemy UAV overhead. Asi zas. Deployable buy station. Může se hodit. Třeba teď. You have a buy station inbound. Hostile UAV. To byla buy station, jsem se posral. Deployable buy station is ready. To je tak, když hraje nějaká lama, ty vole, která si zahraje jednou za čas. A to asi úplně jako nesundám, jo. Enemy UAV active. Na toho seru. A to Enemy nemám UAV slipu. overhead. Nebo... Schválně z toho sejmeme. Tady jdu trošku přemístit. Ještě tady něco sundá. Jak jako doorstack? Heads up. Fog's incoming. Visibility will be affected. Se ti vymrdám na doorstack. Teď je dá rychlejc, co to bylo? Aspoň myslím, že to bylo všechno hlava. Vidíš, že prdel, kreten. Go get your revenge. Prach je. Takže bych to asi viděl, no. Takže bych to viděl možná pan. Moment, někdo nám tam padl. Nemohu zkusit vyrašovat. Jestli tady furt je. Slyším ho chodit. A tam je něco plave. Pojď sem ty nevděčná čupko. Kurva, mi ho vyžral. Ne! Kurva. Tak jo. Jako první bylo STBO, používal jsem 42 raňák, to nemá žádný tuning. Optiku. Tady máte tuning. Barel. Tady je tuning. Je to amatérský tuning. Jsem to udělal podle sebe. 556 frangible. A underbarrel. Minibak. Taky frangible náboje. Stok. Laser. Barel. A jako poslední tlumič. To by asi jedna hra stačila. Jinak bych tady asi rozflákal všechno. No nic, doufám, že jste si tento cringe užili. Pokud chcete další cringe, 2 roky třeba to dostal motivaci něco natočit, že? No nic, mějte se kundy a debilové a možná někdy.